praštíme do toho a můj host Jirka Kučera a jeho lodě a láska k vodě. Pověs mi, od kdy vlastně poprvé jsi byl na lodi? Vzpomeneš si? Jsi byl třeba jako dítě, neopouštěl jsi s lodičky a ty lodi ti tak učarovaly. Tak já jsem z Děčína, ty lodě jsem pozoroval u Labe. Mm-hmm. To je první věc, která mě nějak jakoby oslovila. Já bych řekl, když jsem poprvé byl na lodi, bylo ve Staré Pískovně u nás za domem a tam byla stará železná loď, šrot prostě, který tam někdo nechal a my jsme jako děti tam chodili do toho hrát a já vždycky ráno pospíchal, abych tam byl první a prostě byl jsem ten kapitán. No. Dá se to vůbec popsat, jaký to je žít na lodi, na vodě? Jaký to je, tak každý si myslí, že to je studený. Tak jako romantický to zní, víš? Jako no je to naprosto bez romantický. Bez televize asi no, tam seš, předpokládám. A tak bez televize tam jsem, já jsem celkově bez televize, ale já bych řekl, že to je romantický, že to je klidný, jiný prostě. Je to voda, elektřina, všechno funguje. Všechno funguje, no. Zásoby si uděláš jednou za čas. Udělám si jednou za čas. Teď mě zrovna napadla jedna vtipná, super, vtipná jsem historka. Super, jsem s ní. Tak ono, vtipně to nezačalo, loni byly povodně. Mm-hmm. A jeden můj kamarád, který kotví vedle mě, tak že pojede v sobotu na měsíc na Berlínské jezera, že prostě vypluje, propluje Vltavu, Labe a dá se na Berlínské jezera. No tak nakoupil na měsíc zásoby a to koupil v pátek to nakoupil a v sobotu byly povodně, takže zůstal v Praze i s těma zásobama a všichni ti, co jsme byli vlastně kolem něj vyvázaní v tom ochranném přístavu, tak jsme k němu chodili jak do kantýny, on tam měl prostě všechno jsme snědli, takže my jsme se tam neskutečně žili, grilovali jsme, jedli, pili, bylo to fantastický. No. Takže vy jste si to užili v podstatě báječně. My jsme si to báječně užili, on nakoupil a my si to užili. Paráda.